Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Dneska tady máme další kvíz a jsme na stránce kopačák.cz, doufám, že to říkám správně. Odkaz máte dole v popisku, je tam spousta fotbalových kvízů, ze kterých určitě ještě něco natočíme. A tak trošičku komunikuju na Facebooku s autorem většiny kvízů, takže možná něco připravíme i exkluzivně pro náš kanál, bylo by to boží. A nebo alespoň budu mít třeba možnost něco ovlivnit, aby nám nachystal nějaký fakt zajímavý kvíz, takže když budete mít nějaký nápad, hoďte ho dolů do komentů. Dneska se podíváme na aktuálně nejlepší střelce této sezóny. A kvíz byl aktualizován 27.11., to znamená, že je to včera od natáčení tohoto videa. Máme na to 12 minut a máme celkem 60 střelců, takže předpokládám, že to bude top 5 lig plus Česko. Bych si tak odvážil dopředu tipnout, nevím. Kdyby se někdo ptal, tak sluchátka mám, protože chci být takový uvolněnější, tak jsem si pustil nějakou hudbu. Já většinou, když moc přemýšlím, tak pak začínám dělat chyby a zmatkařit, tak třeba mě to pomůže. Nebudu to zdržovat a pusťme se do toho. Ještě jednou opakuju, máme na to 12 minut, je tam celkově 60 men, dávám spustit kvíz teď. Takže začínáme, pustíme se první do Premier League, tam je určitě na prvním místě Salah, druhý je určitě Aguero a Jesus. Teď jsem se přehlédl ořádek, jasně, že mi tam chybí ještě Harry Kane, Sané, z Chelsea Morata, z Manchester United Lukaku, z Arsenalu asi Sanchez, předpokládám, ne. Lacazette, no jasně. Z Leicesteru Jamie Wardy, to je jasné. A kdo mi chybí z Manchester City? Bruin? Jorgot, koho zapomínám? To je jedno, k tomu se vrátíme. No, v Bayernu je jasně nejlepší určitě pan Lewandowski. Je tam i česká liga? Je tu. Tak půjdeme českou, Krmenčík. K tomu tam máme Lafatu. Lafata nemá tolik gólů teď. Já si myslím, že 5 má taky. Tecl. K tomu nám tam ještě přibyde z Mladé Boleslavy gol Nebrachtu. Ježiši, kdo? No ze Slávky je jasný Škoda. Baroš. Lafata nemá 5 gólů, takže by Kadlec? Taky ne. Mladá Boleslav, Teplice, Plzeň, Dukla, Sparta, ježiši. Z Plzně ještě Kopic má, myslím, hodně gólů, ano. Tak doplníme si tady Messiho, ať nám tam nechybí. Tady jinak z té španělské nedám vůbec nic. Sakra, kdo mi tady chybí, ten 8 gólový se City? Z Dortmundu nám tady chybí Obame. Jo, nám to už hodilo takhle rychle, ono to pozná. Timo Werner z Lipska. Nevím, třeba Huntelaar by mohl mít hodně gólů, nevím, nemá. Zajímavé je, že tady ani jeden střelec není z Realu Madrid, že? To je docela zajímavé. Jako vím o tom, ale jenom tak z PSG, tam máme určitě Cavaniho, Neymara. Z Monaka je to Falcao. Blížíme se k té polovině, tu bychom dát mohli. Dybala v Juventusu. Já přemýšlím teď v těch Teplicích, dodává branky ještě. A Sparta, Dukla, Teplice, Bolka. A není on Mebrahtu? Jo, on je z M, aha, já že je z N. V Teplicích. Filo? Ne. Z Nice by to mohl být Balotelli, co? Jasně, máme 25. Ještě nám neuplynulo ani 5 minut, ale už se samozřejmě začínám dostávat víc a víc do úzkých. Který Spartan ještě může mít tolik gólů? Teď Lafatu... Lafata fakt nemá 5 branek, on dal jenom 4. Já fakt nemůžu na nikoho už přijít, čověče. Lyon pro mě neznámý tým úplně. Ani v Marseji nikoho, tak tam je Evra, jako, nebo Evra už teda teďka má stopku, ale nedal, třeba nedal. Nebo Payet, nehraje teďka Payet ve Francii, hraje, ale nemá to gólu.
Ten Manchester City mě tam úplně strašně trigruje, že si nemůžu vzpomnět. Kdo to sakra může být? Sterling, to bude Sterling. To bude určitě Sterling, jasně. A teď jsem si vzpomněl na FIFU. Ten totiž válcuje i moje soupeře. Sterlinga mám ve FIFA fakt rád, ten je boží. Tak jelikož mám celou premiéru, tak už mě ten zbytek tak netrápí jako doteď. Ale i to Česko se taky mohli dát. Já přemýšlím, kdo tam je v těch Teplicích, ten... Ale hlavně ten Sparťan, který Sparťan má 5 gólů, když to není Lafata. Janko určitě ne. Já vůbec nevím, kdo tam mohl... Kdo mohl dát ve Spartě 5 gólů. Dukla, Teplice, Sparta, to je... Já nad tím zbytkem ani se nesnažím přemýšlet, protože to nevím, jako to... To si jsou jistý, že tady nevím vůbec nic. Když z Lazio. Jak se jmenuje útočník Lazia? To bych taky měl vědět. A i útočníka Interu bych si vzpomnět mohl, no. Kdo tam sakra je? A z Neapole, já nevím, kdo by mohl mít nejvíc gólů. Hamšík nemá asi. Mertens, ne? By mohl mít ještě. Jasně, tak máme další jméno ještě. Jacko by mohl mít vlastně ještě z Říma, že? No, výborně, už se to trošku ještě rozšiřuje. Higuaín, ne? In? Nice! To ještě doplníme, člověče, mi těch 30 snady dáme, polovina už je fajn. Lyon. Kdo je v Lyonu? Tři hráči Lyonu tady jsou. A já si pamatuju jenom Lacazette a ten už nám nehraje. Marcela, Angers, nebo Angers, ne, jak se to čte. To prdele, útočníka Lazia abych taky měl vědět, není, ježiši. Tohle je docela průser taky, jo, jakože vzpomnět si jenom Lionela Messiho. Ale co ta Sparta sakra? Šural, jo, už to mám. Už jsem si vzpomněl kvůli tomu hat-triku. Takže z České dva, Teplice, Dukla. Dukle nějaký, že by to byl nějaký cizinec tam a v Teplicích taky. Já si vůbec nemůžu nikoho vzpomnět z těch týmů. Já myslím, že to nemá smysl protahovat, je sice minuta a 3/4 do konce, ale já už asi na nic nepřijdu. Asi se budu u některých men třeba chytat trošku za hlavu, ale nebude to asi tak. Myslím si, že tohle je jako v podstatě maximum, co jsem byl schopný vymáčknout z hlavy. Jako tady ty dvě jména, možná tady někoho bych třeba... Z toho Leverkusenu si nemůžu vzpomnět, jak se jmenuje. Nevím, jestli to bude to jméno, co myslím. No, to je jedno. Dáme vzdát minutu ještě před vyhodnocením, ale... Já už stejně nic nevymyslím. Vidíte, 50% s tím jsou spokojený, co víc bych tak jakože mohl chtět, no. Říkám, jako i tady jako dokážete získat aspoň polovinu, to jsme dokázali, takže já jsem spokojený. Hlavně mám celou Premier League a skoro celé Česko, což byl pro mě základ, jsem spokojený. Ha, tak. Jména znám, ale vůbec by mě nenapadlo, že to jsou takový střelci tady v té španělské lize. Zaza, Bakambu. Zbytek pro mě relativně neznámý. Dobrý, tady jsem si nemohl ani nikoho vzpomnět, bo nikoho neznám. Immobile, no, to jsem mohl dát i Icardiho, no, ježiši, když jsem ho měl i kartičku ve FIFA chvilku. No, to nevadí. No, tady kdo? Někoho znám. Depay! Damn, toho jsem též mohl vědět. Ale zbytek pro mě neznámý. Holanda a David Vaněček. Tohle bych stejně si nespomněl, takže jsem úplně spokojený se svým výsledkem, myslím si, že jsem až na tady Immobileho a Icardiho dal všechny hráče, o kterých jsem měl nějaké povědomí, kolik gólů nějak zhruba dali. Mě by ale asi fakt ne... Ale nevím, proč jsem si na ně ani nespomněl, nebo tak. Já doufám, že se vám tohle video líbilo, bylo to další hádání, myslím si, že docela úspěšné, vzhledem k tomu, že sleduju v podstatě jenom dvě ligy z těchto šesti, co jsme tady měli.
tak to bylo úspěšné. Celou Anglii jsme dali, sice na Sterlinga jsem si dlouho nemohl vzpomnět, ale jsem úplně spokojený a pokud chcete další fotbalový quiz, tak tady určitě hoďte like a rozhodně se podívejte na stránku Kopačák, na které tento quiz najdete, můžete si ho vyzkoušet sami třeba den potom, jestli kolik jste si z toho zapamatovali, kolik sami budete vědět a podobně. Nebojte se, další kvízy budou, ale už ne v takovém pravidelnosti, jak asi před týdnem, to jsme vydávali v podstatě jenom kvízy. Všechny důležité odkazy máte dole v popisku, já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.